Ahojte lidi, teď si zahrajeme Poseidona 2005. To je moje kabina, která se 2005. Já jsem tou lodí plaval 2005. A ono se to doopravdy se mnou vyvrátilo. Ještě to pořádně naklikáme. Naklikáme to 3, 2, 1. To prostě nefunguje. Toto nikdy nemačkejte. To je tlačítko odhlásit se. Vidíte? Tak klidně mě neposlouchejte. Když věříte nesmyslům. To sice nejsem já. Ještě jsem to já. Tak jo. Zapnu zvuk. To je dobrá hudba. Hej, dobrá koupelna. To je mýdlo nebo co? Je dobrá hudba. Tak tento pokoj je můj. Ty balkon tam máme. WTF, tady máme i balkon. Tady máme balkon. Promiňte, já to musím zasílit. To má napínavá. Jau! Jsem spadl nebo co? Au, jsem si zlomil ruku. Sluchatka. Já si můžu kliknout na vlasy. Já jsem si nekupoval takový vlasy. Já si můžu kliknout. Ale je to divný. Budík. Co děje? Pomoc! YouTubeři, pomoc! Hej, pomoc lidi! Poseidon! Pomoc? Jsem tady zabarikádovaný za postelí. Já to nechápu, co se stalo. Hej, chudák televize, co vyvrátěna. Funguje vůbec? Ona funguje! Ona funguje, WTF, takže toto je můj pokoj. Ale nebo se jde pryč. Koupíme se na balkon. Musel se něco určitě stát, že se to vyvrátilo. Minule jsem ani nevěděl, že se ta televize bude fungovat. Ještě zachod, aby se splachlo. Tohleto. Ježiš! Hej, to byla dobrá střílečka.
Co to je? To je budík. Hej, já jsem našel starý budík. Budík. Nikdy nevíme, co tady musí čekat. Tak si zapnem telku, aby to bylo šťastnější. Nebo já ji rozbiju. Tak. A je rozbitá. Ale zajímavé je, že to vlákno furt drží pohromadě. No tohle postel je taky brutální. To je brutálnější. Je! Hej. Jsem to dobře odpětku. Tak já se s váma loučím, lidi. A pokud se vám to líbilo, dejte mi like a odběr. Páčko.